Espera, antes de saltar un bicho, ¿no? Někdo na Twitchi, že to měl názvu, nevím kdo teďka už. A let's go. Pirates. Jak to jako hraje tam na týpek? Proč utíká ze Steam, kámo, what the fuck? Ok, tak to bylo... Ok, let's go, to bylo nic snad. Nevím, proč píčel, měl v názvu Steam, že dostane permu. A jestli tam vůbec nevážíš, tak super. Co dělá, kurva, jo, žralej? Ale třeba měla být hlava, legit, no joke. Dobrý. Bohužel minul jsem na edit. Jo, píče. Kam se to za otázku? Vyplatí se ta klásnice, co má v tobě, kurva? Kdo píče s takovými otázkama ležet? No ej, mrdát. Tak najdu. Dobrý, jsem tak. Ok, co ty seš? Brain dead, holy shit. Napravuj! Vyplatí se teda? Můžeš mu odpovědět? A vyplatí se Skylaru v mikrofonu. Osmnáct koleček, to nemůže upgradenout. Kdo mě sprayoval? Kam jak ty lidi můžou zmi... A to sám mě z toho fightu sprayoval borec, kde jako já mi řekni. To vážně za mnou připlazil a šel mě podkopávat, já? To není moje, kurva. Ale zase za tej kamera prefire, no joke. A tak ona umí editovat, no tak to je tak těžký. Tebe to je vožrá týpe jak svině. Ale nebe mi prostě zastal, no. To je píči. Já jsem se zabil teďka, zabil. Strašně žrají tady před tebe. Zase jenom hit do těla, hlava. Prosím. Kámo, to ti je vele, že ten nemožný dá nikomu hlavu.
No jakoby má to docela decent zvuk na dálku, ale jakoby... OK, proč se nevystřelilo? Píčo, co tam dělá? Když jakoby chceš slyšet co největší na dálku, tak jsem slyšel tady četně poradě, že si mám zapnout visual sound efekty, že prej to pak jakoby slyšíš dál, že jo? Ne, to nikdo nenapsal. Proč když máte čempa, tak hráte arény? To už nebylo jednou, kamo. Dobře, že si to děláš prdel, jestli to myslíš vážně, tak nevím. My jsme v zóně, ty kokote. Prosím, teď to bude zaběsto. Bubačík! Ne, on mě prostě bude sprayovat. I když ani jeden nejsme v zóně, tak on to prostě bude dělat. Dobrý, vyhul mi. Ať se na to mi pojebe ležit. Kamu, však jsem ho krekl. Proč jí sprayuje, když není v zóně a je kreklutý? Oh, OK. Jo, na to zapomeň. OK, no tak. Jako kurva bylo za 104, ale tak dejme tomu. No PR, no. To sedí, vole. Dobrý! Píčko, zasranej smrad. Kámo, běž tady pryč s těma pojebanýma lukama všichni už, něco to sere pěkně. Pšu! A to jsem neměl dělat, teď on mě ví, kurva. Proč mě sprayuje nějaký random horec? Nooo! Padla tam, nazdar bráško, tady ho máš, Kingu, čus. Bohužel je mi líto. Kámo, ty taková sračka prostě. Ten look je prostě víc OP než snipa na některé věci. Prostě tohle se snipou nemůžeš dát. No se snipou nemůžeš dát jen tak bez skoku za 200. Já si připadám jak na lovu normálně. Ještě jedna hlava a připadám se jak na lovu. Oho! No! Kam je tady lovin prostě ty borce? Chom free fire, random. Ještě jednou tankovi hlavu a bude to perfektní. Jaký program máš? Tak napsal jsem Klákovi, vy. Poradil mi nějaký najetý. To je dobrý song, věc sám na hlas. Let's go, jdu to vyhrát. Mně to tady patří prostě. Čum čum, já mu dám hlavu, já mu dám hlavu. Stop, víš, nechoď! OK. No a proč těch týpků v lejtu nemám matro? Čum, co si udělají prostě za vejsky, kámo? Oh, oh. Ne! Au, já jsem se kousl do tváře! Oh. Oh. Kámo, ale můžeš někom padnout hlava? Kámo, co to je? Potřebuji harponu, ať se můžu refreshovat v lejtu, tady není. Jo, je tady, ne, není, jo, je tady, ne, není, píčko. No, tak tohle bude zajímavý, ale. Já! Kurva. To jsem takzvaně moc nevymyslel. Jak teď půjdu do zóny? Čo mám tady, free high, nejvíc free high v mém životě. Yes. Když vyhráš tam 5000, ok, 5000 nemáš, ale permu budeš mít po týhle řadu. Co je Travisko? Myslím, že to je Travisko, není to Travisko? Já bych potřeboval harponu, kámo. Já
Já nemám kde vzít v tom litu to matro od nich, vole, vždycky. No tak ještě jednu hlavičku, kam. Uj. Co to bylo? To bylo jak splash? To byla stará ryba, co? 35 koleček, celá na čil, ne? Tak 1000, ani to 1000 nemáš, bro. Ok, to je free refresh. To musím vzít to matro. Jestli někdo vezme high. Ty kundo, kámo! Jediný matro, co můžu vzít, a zase mi ho někdo vyžere, jdi do píči. Dík, Redexe. Ah, nemám místo, vole. Na takový fliky. Pičák, kuželky mi to tady běhá. To se mi nabude. Ten lejk je tak free, kámo, v těch arenách. Ale jakože extrémně free. Prostě vy v tom lejtu vezmete high a vyhráli jste. Vyhráli jste prostě. Tak kdyby mě dal hlavu. Kámo, dal bych ti 200 lukem. Nádherný finish. Mám lucky. To asi nefitnu, co? 200 lukem. Ne, prosím tě, nebyl fighti hlavně. Moc ti to nejde, kámo, radši se na to vyjeb. No ne, ty jedy, ty vole. Ježišimaria, v klidu, ne, ty vole, čau. GG. Kámo, 15 kilů, jaká mašina. Absolutní madman. GG.